Já mám oblíbený, jak přijede pražský someliér na Moravu. Pražský someliér. Pražský someliér na Moravu do sklípku. A, to už samo se zvrhle. A ty Moraváci říkají, to až on to nepozná, nalej mu toto. Tak on to veme a no tak to je nějaký krabicový víno, s tím jděte do hajzlu, to nápít nebudu. Tyž on to poznal, tož... Tož mu dej ten, toto mu dej to bílé, no. Tož ochutnajte, a on... No, Sauvignon, ale... Cukr na to z 14,2 a ty přesířený sudy, chlapi, to s tím jděte někam, tohle. On tož to je divný, tož... Běj za Maruškova do kuchyně, a ti cvrkne do sklínky trochu. Mu to přinesou a on... To je divný. To je divný. Nepoznal, že? A on... Maruška, co dělá ve Znojmě? Thank you.